Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podívám, jak jsem sliboval včera na streamu na O47. Uh, Osmičkový prémiák hybridního národa, který tak nějak jako nešel nikdy pořádně koupit. Myslím si, že teďka je koupit teprve po třetí v obchodě na to, že je ve hře už třeba tři roky. A uh, Aktuálně je na něj balíček v shopu za 7,5 tisíce goldů, kde máte teda tank, máte tam legendárku, 30 dní premka, řád blitz, půl milionu kreditu, 25 pětinásobků a všech 9 slotů na vybavení. Já jsem tenhle ten tank kupoval asi před půl rokem za nějakých 10 nebo 12500 tisíce goldů, takže jsem ho už v garáži měl, takže na něj už nějaký obrázek mám a zjistil jsem, že na, něj, že na tenhle tank nemám žádný video, ani stream na kanále takže jsem si řekl, že uh, možná malilinko obnovím recenze, budu je dělat trošku jinak, než jsem je dělal dřív, ale dneska, dneska si řekneme něco o, o 47 a jestli se ten jako vůbec vyplatí kupovat, nebo, nebo nevyplatí. Uh, za tu cenu, za, tu, za těch 7,5 tisíce goldů máte v, tam v toho balíčku, jo, máte v tom balíčku fakt jako ranec věcí. 30 dní prémka to vás to vás vyjde na 2000. Takže jako jako ten bundle sám o sobě se vyplatí. ale ale s tím tankem to už zas tak slavný není upřímně. podíváme se, podíváme se do Blitz hangáru, kde máme statistiky toho tanku. A řekne, řekneme si proč tenhle ten tank není fakt moc dobrý. Jako, jako opravdu není dobrý. Uh, už jenom tady první pohled na statistiky vidíte, že tady ty Tady ty bary jsou prostě oranžový, neli červený. Uh, znamená to, že to není moc dobrý. Uh, tadyhle ty čísla pod například. Tady, že jo, ten ten tak má 1431 HP. A tady to číslo pod tím, znamená. Uh, kolikátej je ten tank uh, ze všech. Tanků, stejný úrovni, stejného týru. To znamená, že na týru 8 je 29 medek a očko má 23. nejhorší HP. Taky má 15. nejhorší view range, taky má 16. nejhorší DPM. -ko. A fakt, jako uh, už když se podíváte na ty staty, uh, 2250 DPM na 8. výmetku je docela bída, 190 pen na taky není úplně dobrý. Co se teda musí uznat, tak uh, má docela slušný goldy hýty uh, s 260mm pene uh, což je příjemný, tam tam už to proti devítkám stačí ale prostě pak ta alfa 190, když si rolujete, třeba 170 Jakože Chcete ty goldy střílet co nejmíň, zároveň to někdy opravdu nejde jen střílet, takže to DPMko pak máte o to menší uh, Náboje lítaj pomalu, uh, je to malý kalibr jako slabý, jak už jsme se bavili, co teda se tomu dělu musí nechat, má to docela slušný chování, uh, ten kruh za pohybu při otáčení je docela docela malej, uh, to dělá je relativně přesný, dotahuje docela tak jako průměrně, takže střílet se s tím jako dá, není to vysloveně nějaká KV-2, že by to netrefovalo vůbec nic, ba naopak... To dělo to aspoň trošičku zachraňuje, plus 8 stupňů deprese, takže se s tím dá aspoň trošku hrát přes nějaký, přes nějaký kopečky. A další věc, která ten tank trošku zachraňuje, tak je pohyblivost. Ten tank je docela slušně slušně rychlej, rychle se otáčí, máte 55 maximálku, docela docela velký power to weight, takže ten tank si je docela drandí, nemáte problém se na tu maximálku dostat a nějak province si udržet. Couváte 20, což se vám velmi hodí, když potřebujete odsouvat z nějakých nepříjemných situací. A co se týče, co se týče průchodnosti terénem, vidíte, že to zase není žádná sláva. Uh, bohužel, teda. A paradoxně na, na to, jak je ten tak relativně velký, tak má máte docela slušný kamo. Uh, procenta, přesný procenta je zbytečný řešit. Stačí, když vám řeknu, že to kamo je jako docela dost dobrý. Vidíte, že tady jsou, že uh, při stání a za pohybu devátý nejlepší a uh, při střelbě a při, při střelbě, uh, když stojíte a když jedete, tak, tak máte pátý nejlepší kamo z hostičkových medek, což je docela takový zajímavý point. Uh, já jsem si já jsem to nějak jako nezaregistroval, že by, že by to nějak jako míň svítil ten tank, Prostě. O tom ten tank není. Uh, o čem ten tank ale malinko, aspoň malinko začíná být taky pancíř. Ten pancíř je velmi zajímavý toho tanku. Uh, stejně tak jako je zajímavý jeho zlet, tak i armor profil je fakt velmi zajímavý. Um, začneme věží. Ta věž, jediný, kde má pancíř, bohužel, tak je ten mantlet. Ten mantlet vidíte, že, že tady jsou jako fakt velký, velký armory, velký úhly. Uh, takže do mantletu absolutně nemáte šanci. Uh, turret ring, turret, ring, je taky velmi těžko průstřelný, taky bych to neskoušel. Uh, pokud tenhle ten tak potkáte a potkáte ho v haldownu, což je jedna z největších chyb, co hráči dělají s tím tankem a že hrajou haldown, to znamená, že mají schovaný tady, to, tady ten obří spodek a hrajou Halldown, tak uh, problém tady u tohle tanku je, na té věži jsou Tadyhle to a tadyhle ty parohy. Já nevím, jak to nazvat, ale prostě tadyhle ten... Já nevím, co to je, prostě tady ten růžek, prostě ta ploška tadyhle nahoře a ta... tady ty parohy na stranách, tak jsou normálně probitelný a můžou vám tam dát damage. Což absolutně jako nedává smysl, když se na to podíváme, tak jako OK, OK. Tadyhle, když uh, tady tu, ten obdélníček, řekněme tomu, tak asi trefíte tu kopulku, jo. Ale opravdu nechápu, proč jsou hitboxy, tadyhle ty parohy na boku. Tam, tam prostě nic není. Žádná věž, žádný modul. Uh, to je věc, která kterou ten Angel od, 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 od té doby, co přišel do té hry. A je to takový jako fenomén, že Prostě to nedává absolutně žádný smysl. Uh, vy máte 8 stupní deprese, takže když hrajete nějakým způsobem Haldown, tak uh, tady to schováte v podstatě. Vidíte, že ta kopulka je zatím dle Space Armorem, jmenujeme tady dole, takže sem vám, řekněme, demičávat nebudou, ale pořád vám budou vidět, sice ne úplně celý ty rohy, ale furt takových 60% těch plošek vám vidět bude, když budete hrát Haldown, což není úplně dobrý. Uh, proto mě se vždycky tak nějak osvědčilo najít si nějaký roh a prostě, so, prostě to sidescrappovat vy máte hodně space armoru na boku uh, to znamená jo, pardon to znamená, že můžu, prosím, to? Uh, to znamená, že vy když se nauhlujete nějak řekněme takhle, spoza rohu a dáváte si trošku pozor ať to nepřeuhlujete a malinko se třeba vyglujete. tak uh, ty boky, ty boky jsou přes 200 mm, přes ten Space Armor právě. A jsem jako dál, čím dál jdete, tak, tak, tak tím se samozřejmě ten, ten úhel zvedá, takže ten, s tím tankem se dá reálně docela sidescrapovat proti sedmičkám, případně nějakým tankům prostě bez pene. To stejný se dá dělat s tím vrchním plátem. A ten vrchní plát má docela slušný armor, přes 200, spodní plát teda víc 130. A když se nějak uhlujete, Třeba když najíždíte na Enemy Tank a prostě se úhlujete, takhle mrcasíte se ze strany na stranu, tak se to může sklouznout, uh, ty úhly na tom vrchním plátu jsou a dokáže to pobamcovat. Problém je tady ta vrchní část, kdy uh, tadyhle ta oblast má jenom kolem 100 mm ze předu, tady jenom 60 dokonce. Takže pokud nepřehá, jako Enemák ví, uh, že Očko má největší Xbo tady na této plošce, vlastně po obvodu toho tanku v podstatě. Tak vás bude párat tam, a vy s tím neuděláte bohužel vůbec nic. Uh, takže tak, uh, to by bylo teda očko. Tak nějak, uh, co se týče co se týče uh, čísel, uh, teďka, teďka zapnu hru na iPadu a uh, dáme si jednu nebo dvě na živobitvy, podobně jako jako jsem to udělal uh, s Oxem včera, pokud jste viděli video z Battle Busu. Takže mám tady ready o 47, uh, s 55 bitvama, mm, já si myslím, že, že to, co jsem o tom tanku říkal, že není opravdu moc dobrý, tak se potvrduje i na těch statech, kdy já mám na něm za 55 bitv, 2000 průměr, což je velmi, velmi málo, jako fakt opravdu hodně málo na osmičku, kterou jsem hrál v podstatě až po buffu heaven, že ano. Koupal jsem ji druhá před půl rokem. Takže dám nějaké dvě, dvě bitvy, P pokusím se e, něco zahrát do toho videa. Ještě předtím, než se, než se pustíme do bitev, tak e, něco řeknu k vybavení. E, samozřejmě tady mám nabiják a mám tady obě vylepšení na Aim Time, protože. Já jsem tam zkoušel vozy přeplňování, protože ta rychlost nábojů není úplně velká, ale pak ten aim time byl, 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 fakt jako špatný, takže to vozím takhle, vozím obranný systém, vozím lepší HPčka, já si dokážu představit, že by tady někdo vozil ten posílený pancíř, ale bez posíleného pancíře má ten tank prostě 1350 HP, což je extrémně málo, takže, takže já volím HPčka, pak samozřejmě opravy, optiku, akcelerátor a systém zrušení doplňků. Takže Uh, takový klasický setup. Uh, Vozím obě, obě jídla a velký benzín. Máte, máte 100 kusů munice, takže si můžete tam setup hodit v podstatě úplně jakýkoliv chcete. V podstatě nestíháte nikdy vystřílet všechnu munici. Tak jo, uh, zapnu si v ústry na kredity, protože, protože jsme prémiák, takže ať něco vyděláme aspoň. A zkusíme nějaký performance v bitvě. A zlepá je zrovna docela v pohodě, akorát nás to hodilo do devítek, ale jenom dvě devítky na každý straně. Oni mají devítkový metka, já je a sotrosku. Petr 120. Mají ještě lightweight uh, já možná zkusím jet mid. Já možná zkusím jet mid. A... Uvidím, jestli na midu něco, něco bude, když ne, tak případně můžu zrotovat nahoru za těma, metkama s tím, že naše pantera jede up. 44 Čtyř, k jede na mid, nebo prostě kekapu, Nevadí. Je francouzský TDčko. Ideální, ideální. A zajel mi. nevadí. Já jsem trošku zbytečně zapínal to adro, já jsem myslel, že tam zůstane. A teďka budu muset jít pomoc nahoru, Nahoře teďka budeme tři, to znamená, že když ti naši nebudou úplně zbytečně tejkovat rány A já tam za chvilinku budu, protože vidíte, že ta pohyblivost fakt není špatná Do kopce, do kopce to pořád táhne skoro 40 Tak, teďka budeme moc před Tu 520, 120 uh, ne 520, tu VZ 120 Aby zhoupl tank Bohužel tady potejkuju teďka hrozně Tak, aspoň detrek. Co se ho stopnu. Už, je, už mi asi nebude vycházet reload na další ráno. A já jsem teďka dostal docela nepříjemný, nepříjemný soustřely. Já mám teďka trošku strach. Abych potřeboval, aby mi ten tortoise pomohl s tím petnem. Co tady pokusím nějak schovávat za, za, tu mrtvou panteru. Zabiju si tu VZ 120. Už ho tady tejknu. No. Hm. Tady jsem se měl pokusit netejknout ráno od toho petna, já se ho tracknu a bohužel ještě dostanu hit teď, teď jsem na one shot no to není úplně dobrý to není úplně dobrý budu mít ráno na 3-4 budu a on je mě taky vystřelil To mám teďka farmu do něj ještě jednu bych měl stihnout se zajede on zajede asi nevadí tak za chvilinku bych neměl svítit a budu doufat že mě tady prostě nic netrefí Zkusím take note, uh, camper post. A odchytit si něco, cokoliv. Tu 34 budu moc asi střílet, dost možná. Nebudu. Ale to lightweight budu moc střílet. Jo, už má 18 damage, ještě by to chtělo ale něco. Ještě aspoň několik ran. Přes čtyřka teďka na mě nekouká, takže já se do ní můžu dát asi Za free ránu bohužel nedám. Potrolí mě dělo. Tak, Lightweight je teďka na one shot, dostal krásný trek. Nice. Dobrý, tak jo, no tak. I když jsem, i, i, i když jsem tu bitvu jako nezahrál moc dobře, po jsem tam strašně moc damage, tak, tak nakonec Aspoň, aspoň průměrná hra. Ukázka pohyblivosti uh, toho, že to dělo docela funguje mm, efektivita 12-10-10. Dvě rány mi tam, tam nějak ulítly. Jedna na tu 34 a druhá na tu, na tu 120 -ku. Ale jinak uh, bylo vidět, že když jsem tam střílel na větší vzdálenosti, na tu, tu 34 na to lightweighta, to dělo trefovalo. Je to docela spolehlivý to dělo. Uh, bohužel to dpm -ko. Uh, není žádná sláva, 6 sekund reload, naš. tank který má 220 alfu, nebo 225 uh, je docela dlouhý reload, třeba i takový, i takovej pilot má, má rychlejší reload. Armor, uh, teda nebyl ukázaný vůbec tu minulou bitvu, bohužel se mi nepovedlo nic obamucovat, ale to vůbec nevadí. Uh, díky pojednosti se zkusím tady na námořní hranici teknout mid. Přítel má dvě pět čtyřky, ty budou nahoře nejspíš. Zkusím tady spotnout heviny. Tam to trojka nebo King Tiger, tak. Bo já jsem nesil do ní ránu, nevadí. Tady je škorp, bu. To bylo špatný, špatný, špatný. Tamhle ten cent. Pět čtyřka kempí vzadu s centem. Zajímavý gameplay, rozhodně zajímavý gameplay. Všímejte si, že se snažím výždět, výždět na uhlovaným vrchním plátem. Aby byl ten vrchní plát pod, pod úhlem, aby kdyby do něj nepřítel vystřelil, tak tam byla aspoň nějaká šance na bounce kvůli úhlu. A jo, a teďka přesně, teďka přesně. Já jsem se na ten vrchní plát a bouncela mě ta MS-3 doprava na vrchní kraj toho vrchního plátu je přesně to je to uhlování toho vrchního plátu, o kterém jsem mluvil. Je to, funguje to docela podobně jako třeba s glaciálem, nebo... S t 22 jako hodně, hodně teoreticky. Ten princip je podobný. Tak, budu tady střílet tu TP4. Která tady teda teďka... Měla umřít, doufám co nejrychleji m trojka se mě nevšíma, já si treknu zadarmo. P4 dead, super. Tahle rána se upřímně divím, že probila. No a, a tam se trojka teďka, co bude koukat na mě nebo ne? Vypadá to, že ne. Free rány do toho King Tigra. na, na, na tu M3. Obědu si. Díky té pohyblivosti se velmi dobře obtáčí heviny, nebo TDčka, nebo celkově pomalejší tanky. Protože vy máte super zrychlení, dokážete zrychlit na docela pěknou maximálku, je to fajn. Tak teďka se pokusím zbrolovat King Tigra. Já to trbám trabamcuju King Tigra. No King Tiger bude teda, to vypadalo, že bude si všímat veky. Tak, dobře, well played. On zbývá ten škorp a 5 čtyřka, 5 čtyřka má ještě 14 HPček, to je dost. Škorp taky má ještě něco. Takže já si pokusím takenout tadyhle ten balkon. Nejí to škorpiona. Nabiju si Hčka, o oh, škorp tady. Oh hello. Bohužel, to je škoda, kdybych to hečko probil, tak by ten škod byl pak na ráno a docela by to zjednodušilo tu bitvu. Mně se vůbec nelíbí fakt, že to vekáčka na ráno. Se předmířím tadyhle. Teďka musím, teďka musím počkat na nepřítele, co udělá. Teďka nemůžu vymyšlet nic sám. O zároveň bych měl být někde poblíž toho VKčka, kdyby na něj najeli. Já jsem si nabít hít. No já teď svítím. Já aspoň zkusím nějak znázornit, že jedu pryč, ale zároveň tu zůstanu. Hezky, VKčko dal ráno, týpě čtyřce. To se mi hodí do krámu. To se mi hodně hodí. zkusím. Zkusím být agresivnější. Teoreticky tady teďka můžu najít tu pět 4 Je na dvě rány, nechám se od ní jednou trefit, zapnu adro, zabiju jí. Teď vůbec nevím, kde je ten škorp. Tak, ta bitva je každopádně na mě. Jedna rána. Tak tohle je unlucky jako prase. Tohle unlucky jako prase. Bych potřeboval vědět, kde je ten škorpion. Já mám ještě času dost, já mám ještě dvě mě... Škorp kepuje. Škorp kepoval, škorp kepoval. Kdyby byl tady. Jakože je. Easy. Easy. To bylo štěstí no, že mě, že mi trefil nějak ten space na boku. Kill A jenom si doje pro tu pět čtyřku. Nazar! tak. No, tak pěkná hra, pěk, pěkná hra do videjka, do, docela pěkná, docela pěkný carry na konci. Trošičku štěstíčka tam bylo. Ale to jsem rád, že se něco povedlo, první třída, tři, 3900. Damáže, 13 base. Mm. Jo, s tím, ta, s tím tankem se dá zahrát. Tahle ta, byl, tahle ta bitva byla o něco ukázkovější než ta první. Byl, byl tam vidět armor, opět to dělo, opět pohyblivost a docela, docela v pohodě hra. 24 2017 efektivka teda nic moc upřímně, takhle jsou na tom kredity, jak ten tank vydělává. Mám má teda za fialový booster, ale když jo, to vydělku odeštete 30, 32 tisíc, tak jo, je schopen to, to vydělat ten tank. Takže ještě jednou, nějak shrnutí balíčku. Pokud teda jste třeba sběratel, nebo se vám ten tank třeba vizuálně líbí, protože vypadá fakt jako zajímavě, já nedokážu říct, říct že se mi úplně líbí, ale vypadá zajímavě. Takhle vypadá, když tak bez legendárky, uh, jde na něj dát úplně jakákoliv kamufláž, takže se na něj můžete dát úplně cokoliv. Uh, v tom balíčku máte i tu legendárku, která se jmenuje Mecha Phoenix, takže asi si tam budete teda vozit, vypadá pěkně. Uh, pokud teda ještě jednou jste sběratel nebo něco takového, nebo ten tak chcete kvůli vzhledu, nebo se vám fakt zalíbil z uh, ukázky gameplaye, kterou jste teď viděli, tak za tu cenu asi neuděláte chybu. Je to na každém z vás. Tak jo, já vám moc krát děkuji, že jste se koukali tady na to video. Pokud se vám video líbilo, rozhodně tam prdněte like a palec nahoru. Odebírejte tenhle kanál, pokud ještě odběratelem nejste. Chtěl bych taky potom uh, moc krát, ale opravdu moc krát, poděkovat uh, všem, uh, všem YouTube členům za podporu tady toho kanálu. Je vás tady hrozně moc, guys, vážím si každého člena, každého lajku, každýho komentáře, každého schlenutí. Jste skvělí, děkuji moc. Pokud byste někdo z vás nečlenů, chtěli podpořit můj kanál, moji tvorbu a odemknout si zajímavý bonusy v podobě třeba záznamů všech streamů, speciálních videí atd., tak uh, naštěte popis videa, hnedka první odkaz, dozvíte se více o členství. Předem děkuji za váš support. Tak jo, mějte se pěkně, napište mi do komentáře, co si myslíte o O47, případně jestli budete nebo nebudete kupovat. Mějte se pěkně a u nějakého dalšího videa se mějte. Zatím ahoj.